Viktoria dnes dokázala to výroční utkání otočit. Pane Bílku, ukázala se dnes síla vašeho mužstva? Tak musím říct, že Budějovice u nás hrály velmi dobrý utkání, byli velmi nebezpeční. My jsme do toho utkání nevstoupili dobře, nechali jsme jim hodně prostoru, měli tam breakové situace, které nepotrestali. A jsme strašně rádi, že jsme to dotáhli do vítězního konce, moc si toho ceníme, protože to utkání bylo opravdu velmi náročné. Jste potom do hry poslal Chorého, vypadalo to velice dobře. Uvažujete třeba už příště začít s těmito dvěma vysokými hroďáky od začátku? Tak abych řekl pravdu, tak je to taková ta druhá varianta. Jo, spíš se budeme držet toho, co nám teďka poměrně vychází. To znamená hrát na jednoho hrota s jedním podrotovým. A jak jste říkal, tak Dynamo dneska hrálo velice aktivně. Naopak vy jste měli ten rozjezd trošku postupnější. Možná byli hráči tady z té slavnostní atmosféry trochu zaražení. Musel jste hecovat o poločase. Tak my už o poločas jsme jim říkali, že prostě nehrajeme dobrý utkání, že se nám nedaří a musíme to zvládnout jiným způsobem, to znamená ubojovat, no a to se podařilo. Děkuji vám za rozhovor. Taky díky, nashledanou.